Dnes to budou plněné papriky. Potřebujeme 3 papriky, 3 polévkové lžíce másla, 200 až 300 gramů mletého masa. Masa může být méně, pokud ho budeme nastavovat vařenou rýží. Dále potřebujeme 200 gramů rajského protlaku, dochucujeme cibulkou, solí, pepřem a červenou paprikou. Osmahneme cibulku. Mleté maso smícháme s osmahlou cibulkou, osolíme, opepříme. Můžeme přidat vařenou rýži, ale ti, co jsou na dietě, rýži vynechají. 200 gramů rajského protlaku přidáme do rozpuštěného másla. Osolíme, opepříme, přidáme sklenici až 2 vody a uvedeme do mírného varu. Papriky naplníme masovou směsí a v omáčce je vaříme po dobu 1 hodiny.